Hezký dobrý den. Plzeň má velké plány, třeba s náměstím Republiky a nebo s novou rekreační zónou na Chlumu. Mluvit o tom budeme v nejnovějším dílu pořadu Plzeň v kostce. Jedna z plzeňských dominant, kopec Chlum se stejnojmenou rozhlednou, se v dohledné době má stát další atraktivní lokalitou pro procházky a výlety. Město se domluvilo s církví a celý kopec odkoupilo. Já bych chtěl poděkovat nejenom biskupství a speciálně otci biskupovi za jednání, kdy se nám podařilo vykoupit pozemky na Chlumu. Naše tranže byla 19 milionů 900 tisíc, čili několik milionů pod odhad, já za to děkuji. Stejně tak obvod 4 platí tu přístupovou cestu zhruba 500 tisíc korun a teď budeme investovat zhruba 3,5 milionu korun do adaptace toho lesa, tak aby sloužil všem plzeňákům k jejich spokojenosti. Bylo to hledání, jak určit cenu, která je v tomto okamžiku platná, a dohodnout se na kritériích, podle kterých se bude ta cena určovat. Ale dohodli jsme se a nalezli jsme to společné východisko, které potom bylo již jenom dolaďováno. V posledním červnovém týdnu byla mnohaměsíční vyjednávání ukončena a město s biskupstvím a Dobraveckou farností podepsalo smlouvu. Musím říci, že ta prvotní cena byla skoro až nekřesťanská, ale nakonec se podařilo dostat se do nějakého stavu, kdy jsme se domluvili. Každý máme v uvozovkách svého nadřízeného a ty ceny se nemohly dlouho potkat, až se nakonec potkali. A já musím říct, že pro mě to dostalo ještě jeden rozměr, protože jsem měl možnost rok a půl se setkávat a bavit s panem biskupem a velice si ho vážím. Město Plzeň se teď chce ještě domluvit s vlastníkem rozhledny, kterou by také chtělo odkoupit, aby se celé území mohlo modernizovat a bylo lákavějším cílem procházek a výletů. Zároveň se spustilo jednání s těmi majiteli té věže, na které jsou různé ty satelity a měřící technika. Pokud bude vůle z jejich strany prodat, tak potvrzují zájem města o koupi, ale počkáme, jak na to budou reagovat znalci. Plzeň už 10 let upozorňuje na nebezpečí konzumace alkoholu nezletilými lidmi. Desetiletí projektu Respektuj 18 připomíná mimo jiné i speciální výstava, kterou můžeme do 12. července vidět v Maashausu Radnice na náměstí Republiky. Fotografie jsou ohlédnutím za akcemi, které v rámci kampaně proběhly, i za známými osobnostmi, které dobrou myšlenku podpořili. Letos bude kampaň Respektuj 18 zaměřená na školáky a teenagery a vrcholit bude tradičně na začátku prosince, kdy bude Mikuláš rozdávat speciální červené ponožky. Ty jsou už známým symbolem akce, kterou 10 let organizuje město Plzeň spolu s Prazdrojem a Centrem protidrogové prevence. 3, 2, 1, teď. Tak a tratě pro cyklotrail u Senečáku jsou oficiálně otevřené. Dvě trasy pro odvážné jezdce na kolech vznikly v lokalitě nad Seneckým rybníkem v plzeňském Bolevci. Cyklotraily, které zaplatil první městský obvod, nabízí možnost výběru podle náročnosti. Modrá cesta je určená rodinám a začátečníkům, měří 2,3 km a nabízí technické úseky i pohodové svezení. Náročnější červená trať má převýšení 50 metrů na délce 1,7 km a stavitelé slibují, že se tu vyřádí i náročnější jezdci. Obě cesty navazují na cyklostezku 2151 obkružující Plzeň a tak se mohou nadšenci dojet právě tudy. Plzeňská městská policie využívá už řadu let kromě automobilů a jízdních kol také čtyřkolky. Terénní stroje umožňují hlídkovou činnost, ale i rychlý zásah v nepřístupných místech, chatových osadách nebo třeba v lesích kolem boleveckých rybníků. Aby uměli strážníci stroje dobře a bezpečně ovládat a také aby uměli využít všechny jejich přednosti, zorganizovala pro ně společnost ASP Group speciální trénink. Právě tato firma čtyřkolky městské policii dlouhodobě bezplatně zapůjčuje i servisuje. Máme tady dneska 14 strážníků, kteří prochází intenzivním školením. Docela z toho bolí ruce, nebudu vám lhát. A máme tady vlastně 3 nováčky, kteří se zaškolují vlastně úplně poprvé. Vedení města Plzně zadalo odborníkům úkol, aby vymysleli, jak udělat náměstí Republiky příjemnější pro posezení a procházky. Architektonická soutěž má už jasné zadání a teď si musíme počkat na zajímavé návrhy. Povedlo se schválit zadání a podmínky architektonické soutěže, takže teď už jsme definovali to, co od těch účastníků soutěže chceme, jakým způsobem mohou používat všechny ty možnosti, to znamená, jestli pracovat s dopravou, pracovat s povrchy, také pracovat se zelení.
A potom na základě toho jako město obdržíme několik návrhů, teda v rámci poroty té architektonické soutěže, a vybereme ten, který je pro město nejlepší. Jedním z cílů je, aby náměstí už nebylo průjezdní cestou pro auta, ale aby lákalo hlavně k posezení a procházce. Určitě nechceme zase to náměstí hermeticky uzavřít a mohu nechat jenom pro pěší. Věřím, že půjdeme nějakou střední cestou, alespoň tu polovinu toho náměstí prostě omezíme. Každopádně, aby to nefungovalo tak jako doteď, jako skutečně velký kruhový objezd. Spoustu těch aut přes to náměstí jenom projíždí nebo hledají místo pro parkování, což je podle mě na historický centrální náměstí města škoda. Podmínky pro zadání společně nastavovala řada subjektů a další odborníci pak usednou v porotě, která bude návrhy z architektonické soutěže posuzovat. Já jsem rád, že památkáři například jsou součástí poroty jako odborníci a zároveň samozřejmě se toho zadání nebo přípravy zadání účastnilo biskupství, řekněme, zástupci města, různých organizací, vodárny a tak dále. Že zohledňujeme všechny ty zájmy, které se protínají právě v prostoru toho náměstí. Galerie města Plzně zve na neobvyklý projekt představení zvukového umění. Multimediální výstava Anti-Sound Post Language zkoumá a poukazuje na zajímavosti spojené se zvukem a jazykem. Výstava představuje, jak je možné zvuk využít v různých uměleckých dílech. Někteří autoři třeba přiznávají, že je inspiroval náhodně odposlechnutý rozhovor. Jiní zase pracují s příběhy nebo ukazují možnosti v novém digitálním světě. Galerie je otevřena denně, kromě pondělí. A vždy první neděli v měsíci je vstup zdarma. Už 1. července odstartují v Plzni první závody mistrovství světa juniorů v orientačním běhu. Na prestižní sportovní událost, kterou pořádá klub orientačních sportů Slavia Plzeň, dorazí 330 závodníků z 38 zemí světa. Poběží se v Plzni, Stříbře, Hůrkách a Dobříči. Samozřejmě je zatím tajné, kudy přesně. Zastupitelé města Plzně schválili dotaci ve výši 250 tisíc korun, za kterou se nakoupil materiál, který pak mohou dál využívat mladí orientační běžci v Plzni. Díky, že jste si na nás našli čas i na začátku prázdnin. Ať už budete léto trávit kdekoliv, přejeme dobré počasí a hlavně dobrou pohodu.